Dobrý den, vítám vás u ukázky aktualizace a přejmenování robotického kodéru raz, dva, tři a robotického puku raz, dva, tři. Co budeme potřebovat? Kodér s bateriemi, plně nabitý puk a aplikaci v mobilním telefonu nebo tabletu Vex Classroom. Přejdeme k aktualizaci a přejmenování. Nyní si ukážeme aktualizaci kodéru a puku. V mobilním telefonu nebo tabletu potřebujeme aplikaci Vex Class. Je potřeba zapnout Bluetooth a Wi-Fi, popřípadě data. Následně zapneme puk pojezdem a kodér. Obě zařízení se nám zobrazí aplikaci Vex Classroom. Jsou v červeném poli, což znamená, že nejsou aktualizované. Klikneme na PUP a dáme Update. Během updateu probíhá nahrávání firmwaru do PUKu, což je patrné jeho blikáním červeně a zeleně střídavě. Mezitím se nám nahrává firmware, tedy řídící program, do PUKu, respektive jeho aktuální verze, což můžeme sledovat nárůstem šedivé čáry. Během aktualizace nesmíme vypínat PUK, ani nesmíme dopustit, aby došlo k zavření aplikace. Ideálně poťukáme vždy na display. Nyní je PUK plně aktualizovaný, což vidíme v zeleném poli. Vrátíme se zpět a protože je nastavená prodleva vypnutí na co nejmenší, vypnul se nám kodér, tak ho znovu zapneme. Nyní stejným způsobem zaktualizujeme kodér. Vybereme ze seznamu a dáme Update. Jak vidíme, stejným způsobem jako PUK bliká i kodér. Střídavě zelená a červená, což signalizuje nahrávání aktuálního firmwaru do kodéru. To můžeme vidět na šedivě rostoucí čáře v aplikaci Vex Classroom. A opět nesmíme během aktualizace vypínat jak kodér, tak dopustit, aby došlo k vypnutí aplikace. Celý proces je velmi jednoduchý, snadný a trvá maximálně 30 vteřin. Stejným způsobem aktualizujeme všechny puky a všechny kodéry v třídní sadě Classroom, což znamená, že vše provedeme 12x. Nyní je kodér plně aktuální, protože je v zeleném poli. Pojďme se podívat, co nám správcovská aplikace Vex Classroom ještě nabízí. Vybereme PUK, můžeme použít tlačítko Locate, což nám říká, kde se PUK aktuálně nachází. Zabliká žlutě, taktéž i zde, a udělá specifický zvuk. Lze nastavit hlasitost a sleep time, tedy dobu vypnutí. Nyní se můžeme podívat, co všechno PUK vidí
a jakým způsobem je nastaven. Dále doporučuji ho přejmenovat. Přejmenování volíme jednoduchá slova. Puk, například jedna, protože je první, dáme OK. A následně podobným způsobem přejmenujeme kodér. Důvod k přejmenování je ten, že zařízení budeme párovat a pokud je máme stejně pojmenována, stačí je spárovat pouze jednou. Kdybychom se podívali, co vidíme o kodéru, tak nám umožňuje sledovat karty, které jsou do něj vloženy. Máme hotovo.